Vítejte u, aby bylo jasno, u dalšího vydání hovorů. Opět se budeme věnovat vážným tématům, která zasahují do našich životů a obávám se, že ne vždy zcela pozitivně. Probereme neblahé důsledky Fialova vládnutí na hluboké příkopy ve společnosti. Dotkneme se toho, zda je podání ruky mezi generálním tajemníkem OSN Guterrešem a ruským prezidentem Putinem v rámci BRICS obrovská facka všem Ukrajincům, jak tvrdí například Danuše Nerudová, i toho, zda platí Ficova slova o únavě z války. Budeme hovořit také o tom, kdo vlastně vládne. Zda jsou to občané prostřednictvím voleb, nebo zda jsou to mocné, bohaté a vlivové skupiny, kterým politici vytvářejí křoví pro prosazování jejich zájmů. Dotkneme se tak stále zřetelnějšího rozdílu mezi vládou mocných elit a skutečnou demokracií, která chřadne a na který stále více poukazují někteří světoví filozofové i ekonomové. Proč ale většina intelektuálů naopak v této souvislosti mlčí? A co to znamená pro budoucnost? A pozor, probereme i výbušné téma. Podle našeho hosta alternativní média rozbíjejí v určité konstelaci národní sounáležitost. Zeptáme se samozřejmě proč. Ve studiu je se mnou vysokoškolský pedagog, který sám sebe označuje za nejčtenějšího českého sociologa a českého nacionalistu. Nemá rád konspirační teorie, je výkonným ředitelem České společnosti pro civilizační studia a představitelem Sdružení bílých heterosexuálních mužů. Je také programovým ředitelem Jungmannovy Národní akademie. Jejímž cílem je zprostředkovat normálním pracujícím lidem znalosti z oborů, jako je psychologie, sociologie, ekonomie, antropologie, historie a zároveň, a to je důležité, zvýšit jejich analytické schopnosti. Pan doktor Petr Hampl, dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, když jste byl naposledy ve studiu, aby bylo jasno, tak vy jste řekl, že volby ukazují, jak by dopadla v zemi občanská válka. Mě by zajímalo, jak se tímto úhlem pohledu díváte na současnou situaci, protože od té doby jsme měli dvoje volby. Volby do Evropského parlamentu a volby do krajských zastupitelstev. Co se týče, nebo takhle, každé ty volby dopadly trochu jinak. Ukazuje se, že to určité zpoždění, nebo jinak, ono už delší dobu to bylo tak, že Fialova vláda byla velice nepopulární. To bylo ve všech výzkumech, včetně státního STEMu, že podpora té vlády je velice nízká, velice špatné hodnocení. Zároveň ale to vlastně trvalo 2,5 roku, se to příliš neprojevovalo na volebních preferencích. To se zdá, že tohleto už se nějak láme, že i volební preference postupně následují to, co předtím byla jenom popularita, nebo tady spíše nepopularita vlády. Viděli jsme ty eurovolby, kde dobře vláda přišla o nějaká místa, ale v zásadě se dá říct, že vládní strany neutrpěly nějaký šílený debakl, většinu toho nějak uhájili a to, jestli, já nevím, Piráti přišli o nějaká místa, na druhou stranu SPD přišlo o jedno místo, vůči stačilo. To jsou takové změny, které vlastně nijak jako nesignalizují to, že by docházelo k nějakému radikálnímu posunu. Teď ty krajské volby, ty už ukazují něco trochu jiného, že se skutečně zdá i v poměru k těm parlamentním volbám nebo ve vztahu, které nás čekají, že skutečně vládní koalice slábne, že méně jejich příznivců je ochotno dojít k těm volbám, že roste opozice, mezi tou opozicí, že má takové superdominantní postavení Andrej Babiš, ale já upozorňuji, to není jenom otázka voleb, to je otázka celkového, řekněme, vztahu k moci. I kdyby se stalo, že Andrej Babiš ty příští volby nějak velmi výrazně vyhraje, i třeba konec konců to, že měl svých 105 poslanců nebo něco takového, mohl sám sestavit vládu, tak to ještě neznamená převzetí moci. Protože on sice bude mít ten parlament, ale státní byrokracie má nějaké zájmy, bude se nějak chovat, na Hradě někdo, ústavní soud se nějak chová, Česká televize, která nepochybně drží velký kus politické moci, ta zůstane, jaká je. Jsou tady banky, které se nějak angažují, samozřejmě americké velvyslanectví, Člověk v tísni. Ta oligarchická struktura je daleko širší. To znamená, že fakticky to, k čemu by mohlo dojít, je, já tomu říkám, nové, že se otevře nové kolo studené občanské války. Jo, na jedné straně bude vládat třeba včera s Andrejem Babišem nebo s nějakým jiným představitelem ANO,
a proti ní to všechno ostatní, jak jsme už jednou zažili, akorát, že tehdy to byl Babiš a Zeman, teď už tam ten Zeman není. Mě by zajímala jedna věc. V minulých 2-3 týdnech se Petr Fiala velmi často nechal slyšet, že je připraven ty další volby vyhrát, že si je jist, nebo že chce přesvědčit občany o tom, že vládl dobře. Ty volby budou za 11 měsíců. Vy jste sociolog. Může se podle vás stát, že se tento Fialův sen opravdu uskuteční, že koalice Spolu vyhraje i volby v roce 2025? Je to méně pravděpodobné, než to bylo před rokem, ale stát se to ještě může. A co by proto hrálo? Co by bylo takovým, řekněme, hybatelem v myslích lidí, aby potom všem, co jsme zažívali v uplynulých 3 letech, opět šli a hodili ten hlas koalici Spolu? No, ono to nemusí být totiž tak, že nějaká masa to hodí koalici Spolu. Ono stačí, aby byla nízká účast a aby třeba lidé došli k názoru, že tady vlastně není žádná opozice, která by to skutečně mohla změnit, nebo že ta opozice je stejně zkorumpovaná, nebo že by se za ní žilo stejně špatně. To znamená, že fakticky si myslím, že teď pro Petra Fialu a jeho vládu by spíše pracovalo to, že bude pracovat na snižování volební účasti, než to, že by získal nějaké voliče. Kromě voličů zahraničí samozřejmě. Fakt je, že předseda klubu ODS, velmi zkušený politik Marek Benda, říkal v nedávném rozhovoru, tuším pro Hospodářské noviny, že čím rozdrobenější opozice a čím rozdrobenější mimoparlamentní scéna, tím lépe. Má podle vás stát nějaké páky na to, aby tu mimoparlamentní scénu dále drolil, anebo si tam ti lidé vystačí v tom drolení sami? Jak se na to díváte? Já bych řekl, že pravda je obojí. Ti lidé by si nepochybně vystačili sami, protože tak to prostě je, že politika přitahuje určité lidské typy. Je tam, řekněme, jsou tam nadpůrně zastoupení lidé, kteří jsou egomaniaci, nadpůrně zastoupení lidé, kteří jsou různě vyšinutí, kteří musí být vidět za každou cenu, strašně moc těch vůdců, málo pracovníků. Ale to je prostě, tak to v politice bývá. Tohle politika vždycky přitahuje. A samozřejmě ty opoziční strany, které nejsou dobře organizované, tak tam je jich víc. A pak tam samozřejmě hraje to, jak jsme se o tom bavili tady se Čísátkem, že, jak to říct, hodně těch opozičních stran se soustředí na naprosto, já bych řekl, minimální menšiny. Jo, já se obávám, že kdyby tady někdo zjistil, že 20 tisíc lidí prostě chce placatou zemi, nebo jo, prostě jede placatou zemi, takže už někteří představitelé opozice začnou placatou zemi, protože to jsou preferenční hlasy. Jakoby v české opozici úplně chyběla to odpovědnost. Jo, prostě za to už nepůjdu, mám nějaké svoje zásady. Což samozřejmě celkově vadí, protože sice někdo dostane ty svoje preferenční hlasy, ale celkově ta opozice pak jde dolů a izoluje se od většinové veřejnosti. To je další věc. A samozřejmě, že vláda má možnost to také různě podpořit. Je tady Bezpečnostní informační služba, jsou tady různá velká média, která mohou dát prostor právě tomu, kdo třeba je takový víc rozbíjecí a pak zase někomu jinému, s tím možná jako sehrát všelijak. Pojďme k jedné super aktuální záležitosti. Lidé se také na ní dost ptali. Generální tajemník OSN Guterres se setkal s ruským prezidentem Vladimírem Putinem a běloruským prezidentem Lukašenkem v rámci setkání BRICS v Rusku. Svět obletěly fotografie, kde se usmívá, podává si ruku právě s těmito dvěma prezidenty. Ovšem čeští i západní politici to velmi kritizovali, například europoslankyně za hnutí STAN Danuše Nerudová napsala, cituji, že to bylo obrovské selhání a facka všem Ukrajincům, kteří statečně čelí zlu. Co tomu říkáte? Popravdě mě je to trochu trapné komentovat Danuši Nerudovou. Dobře, tak nebyla sama, ale jiní politici se nad tím pozastavovali. Tenhle pocit na západě jednoznačně je, já bych řekl, mezi velkou částí západních elit, nebo mezi velkou částí západní mocenské elity, ještě speciálně více v západní Evropě než ve Spojených státech, kde to obecně lidé vidí komplikovaněji tu válku. Ale myslím, že to, co zatím především je, že je stále obtížněji udržitelná naše představa, že my jsme celý svět a že my jsme toho druhého dostali do izolace a všichni to vidí jako my, nevidí. A ono, mám pocit dneska v lidových novinách, že už dokonce to říkal nějaký článek, myslím od pana Petráčka komentář, kde říkal, zvykněme si na to, že jsme v menšině. Ano, my Evropané jsme v menšině, ostatní to vidí jinak,
A představitel OSN pochopitelně to nemůže se chovat jenom podle toho, jak to vidí Evropané, musí brát ohled na všechny. Ale chápu, že Evropané jsou naštvaní. Ono to má ještě pokračování. Prezident Zelenský následně odmítl přijmout generálního tajemníka OSN na Ukrajině. Mě by zajímalo, jestli se může svět při takovýchto animozitách a při tom současném uspořádání, kdy existuje OSN, spousta lidí říká, že je to špatně a že už by se to mělo dávno předělat, ale zatím tady ta OSN je, může se vůbec domluvit, když se neustále mezi sebou takhle bombardujeme? No, já bych řekl, že tohle není v tuto chvíli problém světa a dokonce ani problém OSN, vůči které mohou být tisíckrát skeptický, a že to je problém chování určité části západních diplomatů a politiků. A ono, v teorii konfliktů se mluví o tom, že existují různé možnosti, jak vést konflikt a jak vznikají ty různé strategie, které se formují během konfliktu. A jedna z těch možných strategií je to zaměření na způsobení maximální škody protistraně. To znamená, je mi jedno, co bude se mnou, chci, aby to tebe bolelo. To je typicky třeba při špatných rozvodech. Jo, že jedna nebo druhá strana se dostane, musím tě potrestat, chci, aby si se cítil špatně ty hajzle nebo ty děvko. A je mi vlastně jedno, že mě to bude taky stát a jednám iracionálně. Já se obávám, že v tomhle smyslu velká část západních nebo řekněme evropských diplomatů a intelektuálů je v tomhle módu. To znamená, musíme potrestat Rusko, musíme dosáhnout toho, že to bude Rusy bolet, a je nám jedno, jaké to budeme další následky. Samozřejmě takový lidé jsou nebezpeční, že svým zemím, sobě a koneckonců celému světu. Jak jste říkal, ty názory jsou různé, ne vždy jsou úplně jednoznačné. Já si teď pomohu názorem slovenského premiéra Fica. Podotýkám, že válka na Ukrajině trvá už třetím rokem a premiér Fico se po nedávném jednání Evropské rady v Bruselu nechal slyšet, že mezi státníky na Evropské radě už cítí určitou únavu z války. Myslíte si, že něco takového může ten Západ prostoupit a že to může nějak změnit ten horký konflikt, který se nyní na Ukrajině odehrává? Já si myslím, že to je velmi pravděpodobné. Já bych dokonce řekl, že v tuto chvíli je to tak, nebo ještě jinak. Já jsem to vlastně psal i v té své poslední knize, nebo předposlední, která byla o válce. To, co je celkově v tuto chvíli jako typické pro ty západní elity, je davové chování. Takový to prostě ten dav, který jedná naprosto iracionálně, emocionálně, chce toho druhého zničit, chce někomu zapálit dům, chce tady dobře, tak teď je viník Rusko, tak prostě zničíme Rusko, zničíme Rusy. Teď ty emoce se stupňují a stupňují. A samozřejmě tam nefunguje žádná racionalita, žádná argumentace. Ale druhá věc, dav má tendenci se unavit. Jo? Tak to prostě tak fungují davy. A myslím, že tohle to se přesně děje, že když ta válka je dlouhá, nepřišlo to sesypání Ruska, které mělo přijít po 2 měsících, po 4 měsících, po 6 měsících. Ti lidé už mezi tím mají prostě jiné zájmy, jsou tím unavení. To je prostě typický dav. Druhá věc je to, že nikdo nechce být ten, kdo jako první řekne, tak se tady s nimi pojďme dohodnout a bude to znamenat nějaké ústupky. Já myslím, že kdyby o tom rozhodovali řadoví Ukrajinci, tak už dávno se provedly ty ústupky a už dávno je po válce. Ale že oni nejsou ti, kdo by o tom mohli rozhodnout. Rozhoduje se o tom na Západě a ono dost možná, že po amerických volbách, jak slibuje Trump, že to skončí během jednoho dne, tak možná, že ano. A nikdo si vlastně nebude stěžovat. A dobře, ano, kromě paní Nerudové a ještě pár dalších speciálních jedinců. Vy jste nedávno citoval v jednom svém článku z knihy Jana Morise, K čemu je dobrá válka, a tvrdíte, cituji, že subjekt bez záměru zajistit mír nemá být vládou, ale nájezdníkem. A mě by zajímalo, jestli podle vás máme v Evropské unii a v České republice nájezdníky anebo vládce. Jak to tady je? A kdo je kým? Především mám za to, že musíme to vnímat tak, že Evropská unie není homogenní celek. Různé státy se chovají různě, hrají svoje hry, mají svoje politiky, teď v posledních dnech už si i opalcují hranice a vedení Evropské unie se dělá, že nic nevidí, co taky může dělat. A zdá se, že v tomhle smyslu vývoj té každé země bude jiný. Samozřejmě vidíme tady to výrazné Maďarsko, které si jde nějakou svojí cestou, a ono je třeba méně výrazné Rakousko, které bez ohledu na to, kdo teď bude ve vládě, si také půjde svojí cestou. Byť nebude tak viditelné.
a různé další země, ale obecně platí, že aby někdo byl vládcem, nebo jakoby takovým vládcem, tak jak to znají dějiny, ta přece především musí pečovat o to svoje území. A já tady v některých případech, já bych řekl, že je až okázalé to, jak někteří ministři nebo premiéři, že prostě nepečují o své území a je to nezajímá. No tak k čemu pak mi je to území ovládat, jestliže tedy na něm nerealizuji nějaký pořádek, poměry, nemám tam nějakou výrobu a tak dále. Já bych se zastavila ještě u jedné aktuality. Premiér Fiala tento týden podepsal takzvaný konkordát, neboli smlouvu s Vatikánem. Co to podle vás znamená pro Českou republiku? Dle mého soudu to neznamená vůbec nic. A já bych tady citoval svého kolegu z Jungwerfu Národní akademie Oskara Krejčího. Mezinárodní smlouvy se dodržují pouze tehdy, je to výhodné. Takže pokud z toho budeme mít nějakou výhodu, tak tam budeme dodržovat. Pokud to pro nás výhodné nebude, tak ji dodržovat nebudeme. Fakt nepřikládejme tomu přehnanou důležitost. Je to dle mého soudu určitý symbol toho, nebo jak to říct, svědectví o tom, jaký momentální poměr sil, kdo si tady dokáže co v České republice prolobovat, to ano. Což z toho bych asi soudil, že katolická církev navzdory tomu, že se mi zdá mnohdy, že taková jako prostě utlačená, takový otloukánek, pořád ten vliv má, ale jo, nepřiháníme to, jako, nebude to tak důležité. Já jsem slíbila také divákům, že budeme hovořit o tom, kdo vlastně vládne. Víte, Martin Wolf z deníku Financial Times a nebo třeba poradce generálního tajemníka OSN Jeffrey Sachs hovoří o tom, že už vlastně nežijeme v demokracii, že žijeme v takzvané plutokracii, kdy nám vládne hrstka bohatých. Zase v ústavě máme, že jsme demokratický stát. Kolem sebe neustále slyšíme, že je nutné bojovat za liberální demokracii. Takže podle vás, v jakém režimu nebo v jakém systému žijeme? Já samozřejmě ty dva pány oba čtu, ale vyjdu z jiného Američana Curtisa Jarvina, což je do mého soudu nejlepší řekněme, analytik moci v tuto chvíli. A tento přirovnává k Velké Británii. V tom smyslu, že Velká Británie je formálně monarchie, probíhají tam pořád nějaké korunovace, pořád mají krále a nějaké různé jiné obřady tam probíhají, ale všichni vědí, že král už nevládne. A my jsme vlastně v tomhle v hodně podobné situaci, že tady máme ještě nějakou ústavu, máme tady, mluví se o nějakých občanských svobodách a svobodě tisku a všechno možné, ale to je jako ta jejich monarchie. Všichni tak jako tiše vědí, že to tak není a že ve skutečnosti se vládne úplně jinak. A všichni jsou s tím smířeni. To je vidět i třeba z výzkumu veřejného mínění, kdy většina lidí, většina občanů České republiky říká, že tady není svoboda říkat si, co chceme, ale přitom všichni vědí, že nějaký paragraf ústavy, kde se mluví o nepřípustnosti cenzury a tak dále. Ale to je prostě jenom ta monarchie, která už neexistuje. Kdyby se fakticky britský král nebo anglický král znovu uchopil moci, tak to bude převrat. Stejně tak, kdybychom se dneska vrátili k ústavě, k tomu, jak je popsáno vládnutí v ústavě, tak to bude všechny rysy převratu. Takže já bych řekl, nerozčilujme se, když tady někdy není svoboda projevu třeba, nebo že se ten stát chová jinak, protože opravdu to, co je popsané v těch dokumentech, to je nějaká historická věc. Podstatné je, co se děje teď. A já bych asi to nenazval úplně plutokracií, protože ano, souvisí to s bohatstvím, ale ono to není tak jako úplně jako jednoduše, že by vládli ti nejbohatší. Jo, vemte si tady třeba Andreje Babiše, který je, tuším, že druhý nejbohatší, nebo tak nějak, dokonce bývá první nejbohatší, a nepodařilo se mu stát se členem té vládnoucí party. Pořád mu jde po krku. Vy jste tady před časem měla pana továrníka Březinu, to samé, má ty miliardy, ale také se mu nepodařilo stát se součástí té vládnoucí party. Takže já bych řekl, že takové možná přilehavější je to oligarchické vládnutí, protože pro oligarchy je typické to, že je taková rozbředlá, nejasná. Je to prostě taková nějaká, já bych řekl, pavučina nebo možná améba, o které není jasné, kde začíná a kde končí. Jenom víme, že nemá vlastně žádnou jasnou hlavu, nikdo tam nenese odpovědnost. Je v tom spousta lidí. Ano, někteří sedí v České televizi, někteří sedí v neziskovkách,
Někteří sedí na ústavním soudě, někteří sedí v parlamentě, někteří sedí v Seznamu, někteří sedí v bankách. A v tomhle tom se tak nějak spontánně, davově rodí ta rozhodnutí, která jsou často úplně nesmyslná. Ale zároveň tahle ta struktura je schopná, pokud ji někdo vyzve, velmi rázně reagovat a likvidovat ty protivníky. Dobře, ale kdo tedy vládne, jak byste tu strukturu nazval, a kdo jsou ti protivníci? Tak, kdo vládne, já bych řekl, já používám termín někdy liberální oligarchie, někdy nová aristokracie. A to znamená, nepředstavujeme si to jako klub lidí, ale spíše jako sociální vrstvu. V jedné své knize jsem to přirovnal k profesionálním fotbalistům. Protože oni jsou rozděleni do klubů, hrají proti sobě, často hrají velice tvrdě, ale zároveň mají všichni společné zájmy, všichni sdílí stejnou kulturu, mají podobné názory. Kdybyste viděli jich manželky, tak nerozeznáte od sebe a klidně je promícháte a nebude vám to divné, protože jako i v tomhle tom mají všichni stejný vkus. To znamená, je to prostě jedna takže i když jsou mezi nimi konkurenční vztahy, dokážou přesto hájit nějaký svůj skupinový zájem a jsou si velice podobní. Promiňte, že vám do toho vstupuji, ale co je podle vás takovým nejmenším společným zájmem této skupiny? Protože to je ten tmál, jestli to bude dobře rozumím. Ano. Já bych řekl, že ten nejmenší společný zájem je udržet takové poměry, které tuhle partu drží u moci. Partu nebo tuhle sociální vrstvu. A my jsme tady mluvili o tom, že to je otázka bohatství, ale to bych řekl, že je hodně zjednodušující. Ano, jsou to všechno lidé s výrazně nadprůměrnými příjmy, často nadprůměrné majetky, ale není to jenom tohle. Je tam například ještě jiná dimenze, které je dobré si všimnout, a to je ta dimenze, já bych řekl, reálná výroba versus americký sociolog Peter Berger tomu říká, že ti lidé pracují se symboly. To znamená finanční spekulace, reklama, nějaké prostě politické záležitosti. Nejsou tam prostě ty šrouby a ty kusy obilí nebo něco jiného. Peter Berger dokonce mluvil o tom, že je to takový chytřídní boj mezi těmi, kdo něco produkují, a těmi, kdo jenom manipulují se symboly. Takže tohle tam také hraje roli. Z jiného pohledu bychom to mohli popsat, že to, já bych řekl, aliance korporátní byrokracie nebo korporátní a státní byrokracie, politické třídy a profesionálních intelektuálů. Tahle ta aliance, že v tuto chvíli vládne. A zdá se mi, že třeba ve Spojených státech už se to proti tomu tak jako začíná formovat jiná aliance, v Evropě ne, a to je aliance, já bych řekl, průmyslových magnátů a dělnické třídy, což může tomu dát zase ještě úplně dynamiku těm konfliktům. Ale takhle nějak jako z těch, on to má různé úhly, ale jsou to prostě všechno lidé nadprůměrně bohatí, všechno to jsou lidé, kteří hodně souvisí s velkými byrokratickými aparáty, jsou to lidé, kteří nevyrábějí nic reálného, nebo nemají k té výrobě blízko a samozřejmě patří do nějaké nadnárodní třídy, to znamená, jejich základním jazykem je angličtina a necítí se lojální vůči jednotlivým zemím. Kdo jsou jejich protipólem? Třeba v České republice jsou to zaměstnanci, nebo jsou to řemeslníci, jsou to OSVČ. Kdo je jejich protipólem sociologicky? No, to je to. Jan Keller píše, že tihle ti, co jsme se tady pokusili tak nějak podivně definovat, a víme, že to je těžké, se fakticky chovají jako sociální vrstva nebo jako třída v tom smyslu, že hájí nějaké kolektivní zájmy a že proti ním není nikdo jiný, kdo by hájil jiné kolektivní zájmy. Proto tak relativně snadno vítězí. Protože ta společnost je velice rozdrobená, velice taková, prostě snadno se uzavírá do bublin podle nejrůznějších témat a nejrůznějších dimenzí. Často jsou vůči sobě velmi nepřátelské ty bubliny. Takže já bych řekl, že tady jsou nějaké jednotlivé skupiny protivníků, což v tuto chvíli se mi zdá, že tak jako nejvýrazněji to vypadá, já bych řekl, majitelé středně velkých českých firm. Nebo možná i majitelé velkých českých firm, nebo možná majitelé českých výrobních podniků, že byl úplně nejpřesnější. Ale ono, když půjdeme dál, samozřejmě najdeme další party lidí a další skupiny, ale je to takové rozdrobení, nestojí prostě proti ním nějaká síla. V Americe se mi zdá, že ano, tam už to má povahu třídního konfliktu, tam už proti ním stojí nějaká síla, v Evropě ne.
Jakou roli v tom hraje takový ten politický alibismus, kdy často vidíme, jak se politici při některých kontroverzních rozhodnutích nebo návrzích, jako teď bylo například zvýšení platů politiků, zaštiťují soudem. Nebo v rámci covidu, tam se politici zase velmi často zaštiťovali odborníky. Tak jakou roli tam hraje na jednu stranu určitá politická zbabilost nebo nerozhodnost a na druhou stranu třeba i ten nátlak těch odborníků podpořených farmabiznesem, nebo i ten nátlak skrz ty soudce. Jak vypadají tyto váhy u nás, podle vás? Já bych řekl, že u nás, a v tomhle smyslu se asi my od toho nějak nelišíme, je typické, že ty vládnoucí vrstvy vlastně úplně chybí osobnosti. Jo, tady byl nějaký atentát na Fica, atentát na Trumpa. Nemůže být atentát na druhou stranu, protože tam není na koho dělat atentáty. Jo, kdyby někdo odstranil Danuši Nerudovou, Tak co se stane? Že to nebude mít jako žádný vliv na tu strukturu. Dokonce i kdyby někdo odstranil Petra Pavla, no tak tam nastoupí jiný manekín, možná ještě hezčí a vlastně zase se nestane nic. Tam už nejsou ani osobnosti v tom smyslu, že by se dali dělat atentáty. Vidíme Kamalu Harrisovou, to je opravdu že hadrová loutka, by se řeklo. A jestliže tedy máme tu vrstvu, která je úplně bez osobností, no tak potom samozřejmě každý to hraje alibisticky, nikdo se neodváží rozhodnout, nikdo se neodváží vzít tu odpovědnost. Jak to bylo i během toho covidu, kde ten nejvíc to zlehčovalo, pak se to zase nezlehčovalo, pak se nemělo očkovat, pak se mělo očkovat, pak teda se nesmělo očkovat rusky, protože ruská vakcína cosi, pak zase něčím jiným. Mezitím si tam různé firmy dělají ty svoje miliardové kšefty, každou chvíli si nějaká skupina prolobovala něco jiného. Popravdě my teď vidíme to samé s tou válkou. Taková naprostá neschopnost, nekoncepčnost, protože každý se bojí být nějak výrazný, být vidět. To si myslím, že je součástí prostě toho, jak funguje ta vrstva. Dobře, ale jestliže tato vrstva, tak jak o ní hovoříme, má v rukou moc, tak co se pak bude dít s takovými hodnotami, jako je svoboda, jako je demokracie? Co bude vlastně tedy dál? A co bude třeba i s ekonomickým růstem? Co bude s trhem? Co bude s těmi věcmi, které jsou předkládány jako určité, řekněme, kotvy té společnosti? Rozhodně svoboda a demokracie jako určitá kotva té společnosti předkládaná je. Zapomeňme na tyhle ty věci. Když jsem mluvil o té monarchii, o tom, že ještě existují nějaké symboly, které připomínají minulý režim, tak to je tohle. V téhle zemi se pořád ještě těšíme docela slušné svobodě, ale těšíme se jí ze strvačnosti. Kdyby jsem teď vtrhl nějaké komando a odtahl nás v poutech, tak se nás nezastane ani ústavní soud, ani o tom Česká televize nenapíše, neudělá reportáž, ani nikdo jiný. Prostě mohou si to dovolit. Viděli jsme to, já teď nemyslím, že to bylo předloni, jak zablokovali těch asi 20 serverů. Nakonec jim to schválil ústavní soud. Teď to je přece, jakože to by se řeklo ve starém režimu, který tady byl před 15 lety, že by to byla fašistická praktika. Nejen jako nemožná, ale nemyslitelná. Tak se to stalo, pokud vím, jeden nebo dva jsou ještě pořád zablokované ty servery. A jako bez správného titulu, to znamená, a všichni jsou spokojení. Jako nikdo si nestěžuje, kromě nějakých rýpavů, jako jsme my. To znamená, je to součást toho systému, systém si na to zvyknul. A takže ano, teď momentálně žijeme v politickém systému, kde není prostor pro svobodu, není prostor pro demokracii, není prostor pro racionální hospodářskou politiku, a není popravdě prostor ani pro žádnou jinou politiku, my jsme racionální. Mohou tuto situaci nějakým způsobem podle vás změnit americké volby, respektive jejich výsledek v případě, že by byl zvolen Donald Trump? Protože někteří lidé právě v něj doufají a spojují s ním určité naděje na změnu. Tak Donald Trump kandiduje na amerického prezidenta, nikoliv na českého prezidenta. Takže pochopitelně, pokud ty volby vyhraje, tak bude hájit zájmy Spojených států amerických, respektive zájmu obyvatel Spojených států amerických, respektive jejich občanů. A konec konců, asi před 2 nebo 3 týdny v Newsweeku vydal Donald Trump článek a tam je doslova věta, vezmeme Němcům jejich automobilky. Takže, a takhle doma natvrdo to tam napsal. Takže ano, prostě oni budou hájit svoje zájmy. Pro nás z toho může vzejít pozitivní to, že pravděpodobně ta trumpovská politika by neměla chuť vyvolávat další války. Což je samozřejmě že pro nás dobré, zvláště když ty války jsou blízko nás. Ale
že by pro nás udělal cokoliv pozitivního, to asi čekat nemůžeme. A kde se podle vás bere v lidech, a nemyslím jenom v České republice, protože to čteme i v zahraniční tisku nebo na sociálních sítích, takovéto očekávání, že zvolení Trumpa může něčím pohnout i jinde než ve Spojených státech? Já si myslím, že to je prostě dané charizmatem toho člověka a takovým souchou atmosférou, která kolem mě je. Takhle, ono se... Samozřejmě ten posun k lepšímu v tom smyslu, že tady nebude asi tendence prostě, já nevím, usazovat vojenské posádky v České republice, protože by to Američany něco stálo, to je jasné. A já bych řekl obecně teď, ono totiž asi pro celý svět je podstatné, jaký bude vývoj Americe, jako z toho, že je možné, nebo jinak, všichni to asi vnímáme, nebo celý svět to vnímá, že Amerika už není to obrovské impérium, které by dokázalo vládnout celému světu, spravovat celý svět, ovládat celý svět, válčit proti celému světu a tak dále. Prostě Amerika slábne, má to nějaké jejich vnitřní důvody a teď jsou dvě možnosti, co se může dít. Jedna možnost je, že se zaměří na sebe, na svou regeneraci. Oni pořád jsou velcí, mají suroviny, spoustu lidí, mohou být úspěšným státem. Konec konců Španělsko, bývalo to impérium, kterému patřil celý svět, dneska je to celkem spokojný stát někde v Evropě. Portugalsku, kdy si patřil celý svět. Holandsku, kdy si patřil skoro celý svět. Takže Amerika se může stát jedním z těch bývalých impérií a celkem šťastným, úspěšným, bohatým státem, který bude mít svoji průmyslovou výrobu, svoje zemědělství, svoji demokracii a bude se tam řešit svoje věci. Ale je že možná i ta druhá cesta, která v posledních letech převažovala, že se Amerika, to, že ztrácí své vůči postavení, že se to pokusí zvrátit sérií válek. A to, že v dnešní době s dnešními technologiemi byla katastrofa pro celý svět a možná pro nás obzvlášť. Víte, takovou osobností, ke které se občas upínají naděje, není v našem regionu až tak Donald Trump, ale jsou to pánové Fico a Orbán, slovenský premiér a maďarský premiér. Mě by zajímalo, jestli jsou to skutečně velcí státníci, a nebo jestli si do nich jenom někteří lidé projektují svá přání, jak vy je vidíte? Já bych řekl, že obojí. Rozhodně Viktor Orbán za ty roky po tom, co vybojoval a co vybudoval v Maďarsku, to je určitě v tuto chvíli největší evropský státník a já bych možná řekl jeden z největších vůbec státníků za maďarské dějiny. Fico má možná našapnuto k tému už, ale nepředbíhejme. Na druhou stranu je také pravda, že s nimi jsou často spojována naprosto nerealistická očekávání nebo nerealistické představy, nebo že jim jsou připisovány postoje, které třeba ani nejsou jejich. Řeknu příklad, Viktor Orbán byl jako první v Evropě, který zavedl covidové pasy. A maďarská opatření byla v podstatě nejpřísnější v Evropě. Byla to jediná země, která měla povinné očkování některých profesí a tak dále. A já dneska se setkám s lidmi, kteří vidí Viktora Orbána jako bojovníka proti očkování a lockdownům. Protože prostě nevědí, co bylo v Maďarsku. Takže, a to není jenom tohle. Takže máme tendenci se do nich promítat všechno možné, ale já myslím, že to nezmenšuje jejich velikost tak osobností. Má podle vás česká politika svého Orbána nebo Fica? Já ho nevidím. Pojďme dál. Vy jste nedávno v článku o hejnových inteligencích popisoval heslo alternativy. Tady trochu zamířím do vlastních řad, protože jsem slíbila i divákům váš pohled na alternativní média. Takže jaká jsou podle vás hesla alternativy? Nyní vás cituji. Zjistit, co píší mainstreamová média, dělej přesný opak, neustále o tom poučuj ostatní lidi, případně jim naznačuj, že jsou pomílení. Výsledkem je takové rozbití národní sounáležitosti, jaké by žádný zloduch nedokázal naplánovat. Můžete to nějak obšírně vysvětlit? Ano. Já myslím, o mě je známo, že jsem skeptický k tomu politickému hnutí, které se nazývá alternativa nebo vlastenecká alternativa. Já někdy říkám konspirační alternativa, ale to jedno. Ale v zásadě, když se na to podíváme, jak to funguje, tak do těchto kruhů a na tyhle ty různé srazy a demonstrace a tak dále, nebo i třeba na ty servery, si chodí lidé potvrdit svou identitu, chodí tam najít útěchu, že tady nejsou sami, že jiní lidé to vidí stejně jako oni, chodí si tam pro kousek naděje, pro kousek pozbuzení,
Ale přece to, tyhle ty všechny věci, od toho nejsou politická hnutí. Tyhle ty všechny věci, proto si přeci máme chodit do církve nebo do nějakého náboženského hnutí nebo možná do nějakého ezoterického kroužku. A já se obávám, že to, co se tady sformovalo za ty roky jako alternativa, má více rysů, já bych řekl, nějakého terapeuticko-náboženského hnutí, než takového hnutí, které by dokázalo racionálně usilovat o moc. A jeden z těch takových podle mě klíčových znaků je to, že se izoluje nebo že se vymezuje vůči většinové veřejnosti. Nikoliv jenom vůči té elitě, to byl normální, že kontraelita se vymezuje vůči elitě, ale vůči těm takzvaným ovcím, nebo jak to prostě, jak se jim říká, vůči běžným občanům. Přece jestliže tady chci vyvolat nějaké lidové hnutí, no tak pak jako já i ti běžní občané jsme součástí jednoho. Musíme pracovat společně, musíme získat, musím dělat to, co chtějí oni. A nemůžu se vůči ním vymezovat. Ano, ale já jsem vás citovala v oblasti mainstream, v oblasti alternativních médií. Ano. Znamená to, že vy to vztahujete i na ty alternativní politické proudy, na ty malé strany nebo hnutí, které se snaží něco tvořit. Rozuměla jsem tomu správně? Ano, já tam vidím tu, řekně, nezodpovědnost. To znamená, já jsem to už tady přesahu zmiňoval, jestliže vidím, že je po něčem poptávka a i docela menšinová, protože nějaký třeba 5 000 preferenčních hlasů už může hrát roli, nebo 20 000 lidí v jednom kraji, no tak se prostě vychází vstříc extrémním skupinám a neřeší se ta odpovědnost, kdybychom to opravdu měli realizovat, co by to znamenalo, neřeší se, jak se na to bude dívat většinová veřejnost, ale potom samozřejmě ta alternativa jde po úplně okrajových tématech typu 5G sítě nebo já nevím co, které opravdu většinou veřejnost naprosto nezajímají. A ten, pak vlastně ten, kdo hraje roli té skutečně jako silné masivní opozice, už tady zbývá jenom ten Andrej Babiš, nebo ta jeho strana, protože ti všichni ostatní si řeší nějaké svoje rybníčky na okraji. Vy jste před chvílí hovořil o globalizaci, dotkli jsme se toho v rámci toho rozhovoru o té oligarchické skupině, ale vy jste také napsal, že přechod od globální vlády k silné národní vládě by znamenal znovu vybudovat průmysl, opravit školství, střežit hranice. Je podle vás, řekněme, taková ta deglobalizace, jako, nebo... Někdo tomu říká global, to be global. Je taková deglobalizace možná, že by opravdu došlo k posilování národních průmyslů, k posilování hranic, že by prostě od té všemocné globalizace, já neříkám, že je všemocná, ale tak bývá občanům představovaná, by se svět opět uchýlil k částečné lokalizaci a zůstala by pouze nadnárodní spolupráce namísto té všeobjímající globalizace? Já mám za to, že to nejen je možné, ale že to je trend, že v tuto chvíli svět jde tím směrem. A další věc, že teď je proto, já bych řekl, jedinečná příležitost. A to ze dvou důvodů. Jeden důvod je ten, že ekonomická racionalita už nesměřuje k další globalizaci. Takové ty prostě výrobní řetězce a dodavatelské řetězce přes celou zeměkouli se ukazují jako zranitelné. V tom svým způsobem velice pomohl covid, protože se najednou ukázalo, že je snadné zavřít hranice, že se zastaví fabriky všude možně, ale pak jsme měli i ten případ, kdy stačil jeden úplný kapitán, který do něčeho narazil v Suezu a zastavil se půlka Evropy. A ono konec konců, když se vezmeme i se, o čem se teď hovoří v Davosu v posledních letech, tak i ti globalisté už si uvědomují, že to není ekonomicky racionální. A zcela jistě, už u toho chvíli nemůžete vydělat peníze na tom, že přesunete nějakou výrobu třeba z Evropy do Číny. To znamená, ta ekonomická racionalita směřuje ve prospěch, já bych řekl, lokalizace nebo posílení národních entit. A pak je tady ta druhá věc, slábne hegemon. To je dobře vidět v Latinské Americe, kdy bývaly časy, když nějaký prezident nebo nějaký místní vůdce něco řekl proti Americe nebo s něčím nesouhlasil, do týdne tam byl převrat. Teď to jde až tak daleko, že Mexiko oznámilo vstup do BRICS. Já jsem si říkal do měsíce, že tam bude jako změna vlády. Ne, nestalo se nic. Dokonce ze Spojených států vydali nějaké prohlášení, že jim to vlastně nevadí. Na Kubě čínská základna. Nic se nestalo. Je vidět, že ten hegemon slábne. Konec konců ty všechny pokusy o barevné revoluce za posledních 5 let, ani jedna z nich už nebyla úspěšná. Takže ten hegemon opravdu slábne, což je unikátní příležitost
pro ty, kdo byli různě v těch sítích závislosti, aby začali sledovat své politiky. Což někteří dělají a někteří ne. Jaké místo nebo jaký přístup podle vás v tomto procesu zvolila Česká republika? Já používám termín neokonzervativní Kuba. A chci tím vyjádřit asi tohle. Ano. Když se rozpadl Sovětský svaz, tak Kuba zachovala věrnost tomu ještě neexistujícímu Sovětskému svazu. Se vším všudy, včetně všech symbolů a vztahů a tak. A já se obávám, že my spějeme k tomu, že bude už to upadlé, neužná do sebe uzavřené americké impérium, které se vůbec nebude zabývat naší částí světa. A my tady pořád ještě budeme pochodovat s těmi symboly a vyhlašovat věrnost někomu, kdo už není nebo koho vůbec nezajímáme. Fakt se mi zdá, že když se zeme celou Evropu, jak který stát postupuje, tak snad kromě těch pobaltských parodií na státy nikdo nejde jiný tímhle směrem tak dramaticky jako my. My se, aby bylo jasno, také často bavíme o školství, zdůrazňujeme roli školství a vzdělávání. Vy jste akademik, pedagog. Já vím, že je to příliš obecná otázka, ale alespoň tendence, v jakém stavu je podle vás české školství? Samozřejmě, jako ano, měl bych říct, že je v mizerném stavu a je v mizerném stavu. Ono samozřejmě záleží taky, s čím to srovnáváme. Když pořád ještě jsou na světě nějaké země, kde to školství je ještě horší než naše. Nicméně ta rychlost úpadku, a to i když se vezmeme třeba testy PISA nebo jiné mezinárodní testy, které to srovnávají, které měří gramotnost žáků, schopnost číst porozumění, matematické dovednosti a podobně, ten úpadek je neuvěřitelně rychlý. Já tuším, že od nějakého začátku 90. let do roku 2015 jsme se, já teď nevím, to bylo nějaký, myslím, že nějakých 100 bodů, ale těch 100 bodů, to je rozdíl mezi Francií a Japonskem. Jo, že jako o co jsou Japonci lepší v matematice a fyzice než Francouzi, tak takový je rozdíl mezi absolventem školství z roku 92 a z roku 2015. A zdá se, že potom ten úpadek ještě dál pokračoval. Já někdy říkám, a možná, že už to není ani žert, že brzo budou nějaké aplikace, které můžete namířit na písmenka a on vám to přečte. Takže vlastně nakonec ani ta gramotnost jako nebude úplně nutná. Ale ty školy pořád nějak budou fungovat a běžet. Ano, ale pane doktore, kde je příčina toho úpadku? Protože testy PISA určitě zná každý zodpovědný politik nebo úředník, který do toho školství zasahuje, a měl by je možná také znát i zodpovědný rodič, aby věděl, do jaké školy to dítě posílá. Tak kde jsou příčiny toho úpadku? Já bych řekl, že ta jako úplně podobně nejhlavnější příčina úpadku je v tom, že jsme stát a národ bez vize. Ono, když se podíváme v historii, kdyby provedeny nějaké větší školské reformy, a kdy tedy pak právě jako to rozběhlo nějaké kvalitnější školství, tak vždycky zatím byla nějaká představa, jak ta země bude fungovat. To znamená, třeba někdo potřeboval dělníky do továren, kteří budou gramotní a přečtou návody, a potřeba vojáky, kteří budou schopni si něco přečíst. Nebo někdo potřeboval hodně inženýrů na nějakou složitější věc, nebo potřeboval jiné obyvatele. A vždycky to bývá tak, historicky, že reforma škol vychází z toho, jaká je představa o tom, čím se ten národ bude živit a jaký lidé budou zapotřebí. A já se obávám, že v tuto chvíli vůbec nic takového nemáme. Já jsem v jedné své knize napsal, že brzo to, co nám jako jediné zůstane unikátní, budou blonďaté prostitutky, protože všechno ostatní mají v tom zbytku světa lepší. A pak za mnou přišla nějaká paní po té besedě a řekla mi, že v Číně už mají nějakou technologii, jak dokáží blondětět vlasy, takže rostou i Číňankám blondětě vlasy. Takže už ani v tom ne. Ne, opravdu, pokud nevíme, čím se ten národ bude živit, jak má vypadat naše ekonomika, nebo nemáme nějakou představu, tak nevíme, k čemu to školství máme stavět. Jak se díváte v této souvislosti na akademickou svobodu? Ptám se proto, že přeci akademická půda, to je to místo, kde by se mělo o těch věcech, o kterých my tady teď hovoříme, naprosto živě diskutovat, kde by se měly tříbit názory na téma, kam vlastně kráčí Česká republika v oblasti průmyslu, v oblasti kultury, v oblasti i třeba toho hodnotového ukotvení, mezinárodního ukotvení. Jak jsme na tom s akademickými svobodami? Povolují něco takového? Já vím, že formálně ano, ale v praktickém životě, jak ta akademická sféra vypadá?
Tak jak to znám já, a myslím si, že mám docela přehled o tom, jak to vypadá v České republice, je to sešněrované, lidé se bojí mluvit, bojí se mluvit i lidé třeba s profesorskými tituly, v soukromí mluví úplně jinak než na veřejnosti. Já bych řekl, že většina těch škol je trenizována ne někým ze zhora, ale takovými partami těch, já bych řekl, postpubertálních aktivistů, často doktorandů, kteří byli rok, dva někdy v Americe na stáži, vrátili se tak jako radikálně naladění a teď mají pocit, že to těm 40-letým a starším docentům vytmaví a možná dostanou jejich místa. A opravdu ta akademická sféra žije ve strachu. Takže mluvit o nějaké svobodě, to vůbec není na místě. Když půjdete zpátky dějinami, určitě to není poprvé, kdy akademická sféra je ve strachu, vládne oligarchická skupina a tak. K čemu to obvykle vede a jak se s tím ty společnosti vypořádávají? Vede to k tomu, že se zhoršuje výkonnost, dělá se více a více chyb, je více a více nesmyslnějších rozhodnutí, to řízení začíná být takové těžkopádné. To je vlastně to, co tady všechno vidíme a počítejme s tím, že se to bude zhoršovat. Protože jestliže je zakázáno mluvit, je také zakázáno myslet. To nejde prostě od sebe odlišit. Jestliže mám zakázáno myslet, tak si prostě nevšimnu některých problémů, nemůžu reálně srovnávat varianty. My jsme mluvili o té válce, to je přesně to ono. Tady není možné racionálně říct, jsou před námi tyhle čtyři varianty a pojďme se bavit o tom, která má jaké výhody a nevýhody z našeho hlediska, z ruského hlediska, z amerického hlediska, z ukrajinského hlediska. To je prostě nemyslitelné. Tady se musí křičet, že tady sláva Ukrajině a do posledního muže a já nevím co. Takže samozřejmě zhoršuje se výkonnost. A to, co je, já bych řekl, takové typické historické vyústění toho je, že ta elita je nahrazena. To znamená, že se mezi tím sformuje ve společnosti nějaká kontraelita, která ji dříve či později nahradí, což může mít povahu revoluce, ale mnohdy to ani nemá povahu revoluce. Stane se to během třeba jedné generace takovým přirozeným způsobem, že někteří lidé jsou tak jako odsunuti stranou, jiní lidé nebo nějaká jiná struktura se dostane popředí. Protože ono, já bych řekl, takový železný zákon dějin, vždycky schopní vítězí nad neschopnými. Vždycky schopní, cílevědomí, chytří, analytičtí vítězí nad těmi, kdo takový nejsou. A pokud se stane to, že ta vládnoucí elita je mentálně výrazně horší než nějaká jiná skupina ve společnosti, tak dříve či později si to vymění. Tomu se nedá čelit. Já vám děkuji a když jsme oznámili, že s vámi budeme natáčet rozhovor, tak jsme taky dali prostor divákům, aby zaslali dotazy. Takže já nyní několik dotazů položím. Předesílám, že vám řada lidí vytýkalo covidové období, takže jenom jeden dotaz za všechny od pana Maštíka. Kolikátou už má pan doktor dávku a jak by nakládal s antivaxery? Stále by je perzekvoval, jak původně chtěl? Tak mám v sobě 4 dávky Pfizeru. A když to pokládal za účelné, klidně bych si dal pátou, v tuto chvíli to nepokládám za účelné. A tím pádem i pro mě vlastně přestala ta epidemie existovat. Co se týče postupu vůči neočkovaným, když se podíváte na moje starší texty, já jsem vždycky byl jako spíše ten, kdo se těch antivaxerů zastával. Ale mám za to, že jsou určité, řekněme, speciální historické situace, jako například, když vám prostě praskají nemocnice ve švech, když tam máte ty situace, kdy tedy máte více pacientů na jedno umělé dýchání, kdy máte sestry s posttraumatickým syndromem a tak dále, kdy prostě je zapotřebí jednat rázně. Mám za to, že to je také jako součást toho, co by měly národní vlády. Prostě v těžkých situacích jednat rázně, v netěžkých situacích dávat lidem hodně svobody. Takže ano, pokud by znovu přišla taková epidemie, tak já si myslím, že by to neměl řídit civilní sektor, který je příliš zkorumpovaný, že by to měl řídit armáda, protože ta má na to spíše prostředky. A mělo by se postupovat rázně, ale popravdě teď tady žádná epidemie není a v nejbližších letech doufám, že nebude. Já se nebudu s vámi přít, ale před chvílí jste hovořil o nejvyšším veliteli ozbrojených sil jako o manekínovi. Tak si nejsem úplně jistá, zda bychom byli v nejlepších rukách. Máte pravdu, že s čestou současnou armádou bychom to asi nevyhráli. Ale pojďme dál. Pan Josef Faudy se ptá, jaký bude výsledek zasedání BRICS Kazani? Bude konec vlády USA nad světem? Neboli my už jsme to svým způsobem naťukli. Může podle vás i to jednání BRICS přispět k tomu, aby se měnil poměr ve světě? Takhle, on ten poměr se mění.
A zase, že to jedno zasedání, to je symbol. Jedno zasedání nijak nezmění svět. Ale to, co změní svět, je, že mezi tím někde rostou fabriky, někde se fabriky zavírají, někde mají přístup k energiím, někde nemají přístup k energiím. A to se děje průběžně. To se dělo během loňského roku, předloňského roku, bude se to dít během letošního roku. A v tomhle smyslu se poměr sil mění, mění se velice radikálně. A mění se, já bych řekl, v tom smyslu, ne, že by vznikala nějaká fronta proti Evropě, ale že tu Evropu nikdo nebude potřebovat, protože jako co bychom jim mohli dát? Zemědělství už mají oni lepší, fabrik mají oni víc, a že my tady máme nějaké bankovní produkty, no tak jako bez toho se obejdou. Další dotaz. Jak jako sociolog vnímáte nárůst sebevražd u generace Z? Která z institucí může proti tomu nešťastnému trendu nejlépe zasáhnout? Škola, vlády, vědecká obec? Takhle. Já nevím, na co se divák odvolává, ale ono to není tak, že by počty sebevražd nějak radikálně rostly. Ono od nějaké poloviny 80. let počty sebevražd neustále klesaly, pak to šlo nahoru za covidu, pak to vypadalo jako, že to bude zase klesat a teď to jde zase trochu nahoru a já mám za to, že to je hodně tou hospodářskou krizí a tím, že prostě končí firmy a jsou problémy tím pádem v rodinách a tak dále. Takže jakkoliv přibývá různých mentálních problémů a těch přibývá opravdu rychle, tak si myslím, že sebevražd nepřibývá. Což já přičítám tomu, že existuje lepší psychiatrická péče i některé lepší medikamenty a tak dále. Já doufám, že to bude pokračovat. Paní Miru Vamberová se ptá, prosím o váš pohled a názor na povinně zhlédnuté filmy v dobách školní výuky Vys král Šumavy a nyní Vlny a jejich podprahový vliv na mládež. Tak má to určité adorování filmů, například teďkon tedy těch Vln, kdy u těch Vln historici říkají, že některá, že takhle, lidé říkají, nebo odborníci říkají, že ten film je perfektně řemeslně zpracovaný, ale že tam jsou opomenuta některá důležitá fakta, která formovala tu situaci jiným způsobem. Tak jakou roli podle vás hraje ve společnosti to, když se ten film elitami adoruje, když se třeba promítá na zahradě Kramářovy vily, když se k němu hlásí, řekněme, vrcholní politici? Já zase bych se vrátil k tomu, o čem jsme mluvili, a řekl bych, nepřičítejme tomu jako přehnanou, nebo jinak, ono je to normální. Za císaře pána se učili dějiny domu Habsburků, za Masaryka se učil řekněme, Jiráskův dějepis, za okupace se učilo něco jiného, pak byl další režim. Takže ano, pochopitelně, že tenhle režim ve školách učí to, co z jeho pohledu je prorežimní. A to asi ani nemůže být jinak. A to znamená, že se vlastně vytvářejí dějiny, ve kterých Češi nejsou v podstatě slovanským národem a jsou takovým, já bych řekl, západní pěstí proti východu. A to, co má být vlastně určováno pro naše dějiny, jsou konflikty vlastně s každým na východ od nás. Dobře, tak je tenhle režim má takovou představu o dějinách, tak si to tlačí do škol. Ale kromě toho nezapomínejme, nebo ještě jinak. Ono bývá taková, nebo je taková představa, že to, co sformuje ty děti v těch 12-15 letech, že už s nimi půjde celý život. A ono to tak úplně není. Lidská povaha je ohebná, říkají psychologové, že až kolem 50 let se usazuje v tom smyslu, že už je povaha úplně pevná, názory ještě víc. Takže to, že ty děti, že jim ve 14 někdo prostě pustí nějaký film a nějak je zmanipuluje, aby co si povykovali, to vůbec nemusí znamenat, že takový budou v 25 a už vůbec ne ve 40. Takže opravdu nerozčiloval se nad tím až tolik. Pane doktore, já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Díky. No a vážení diváci, s vámi se těším na shledanou zítra večer ve 20 hodin u Sedmičky plus.